Cože? To už je kozínky, to je dobrý. Už je kozínky. Ale hospodář, to jako vytíhat. Ne. Počkej, mám to vytíhat. Nevím, to zase. Prosím vás, máte tam cigarety? Ne? No, tak dobrý, tak čau, kámo. To dobré, nebo? To byl nějaký vole, co tady fotí krajinu, vole, jaký... Počkej, snad to nevyhodá. Nebohatě. No, povídej. Jsem na komunní hůdce. Ještě ne. Šeli jsme na brčko, co bych tady dělal, nepláš. A teď já o tom vím, že mám jít k soudu, co blbneš? To furt šívíte, no půjdu jak úplně nejvíc vypětované, ty vole, baví, uklidněte se prosím tě. Ty vole, ahoj. Píči, ty vole. Co to, vole, že mi vůbec říká, ty se zavolal, ty vole, jsem radši jak na tolik dělat. Dobra, jdu, vrtavej. Dáme, dobrý den. Tak vlastně Filtr myčí. Nein, ich habe nicht Filter. Ich habe nicht Filter, ja. Natürlich. Tak já jsem měl. Nebyl ta píčovina. Ale budete mého názoru, že vyšpáme nahoru na to brčko. Já jsem taky chtěla minulou, oni nechtěli, když bylo hezky teplo.